Ahoj Freak, zdravím vás Defy u 37. části Let's Play na hru Sim 4 u Zezocky Bohatou a koukám, že Simon je tady taková zachumlaná do teplýho. Skoro bude mít už druhou hvězdičku, což je super. A je tady v karaoke baru. Možná, že by mohla jít tady vystupovat. I přesto, že tady někdo zpívá. Tak jí to bude přidávat body slávy. A zpívat písničky. Vacku dostala. Strašný binec. Ne, jí to kazej. Tak půjdeme před ten bar. Myslím si, že tady to bude vydělávat úplně stejně a nebudou se třískat dohromady. Budou, ale ne tak. What the hell? Willem Vrabec. A nějaký načuřenej, tady Josef Hourky. Paparazzi! Wow! Ale paparazzi asi ne kvůli nám. Musíme zamakat. Pojďte mi dát dvacku. Honem. A nikdo jí nedá nic. Stejně máme spoustu peněz, takže nám to nevadí. No a dejte mi vědět do komentáře, co byste ještě chtěli vidět tady v tomhle let's play, protože si myslím, že tak pomalinku jakoby asi blíží ke konci, anebo spíš nahraju za kamerou, aby byla slavná. Aby jsme viděli, pak až bude jako fakt jako slavná, tak bych to když tak nahrála za kamerou. Dejte mi vědět, jestli to je dobrý nápad, jestli to tak chcete. A mohla by sem zavolat Huga. A mohli by spolu... Wow, ne, tak takhle ne, oblečený kamaráde. Komplety, změnit oblečení. Dáme mu tady tohle. A mohli by spolu cestovat se Simon někam na oběd. On teda je najedený, ale tak to nevadí. Tak dáme tohle. Tohle vypnem. Kde pak máme New Crest? A půjdou do italské restaurace. OK. Jinak dávala jsem na komunitu dotaz, co byste chtěli jakoby vidět ještě u mě za videa, tak bych se vás chtěla zeptat i tady, jako co byste jako tak rádi ještě viděli na mém channelu, nebo spíš něco novýho, aby jsme to trošku rozbili tu nudu. Mi dávejte vědět do komentáře, co byste si tak za video ještě představovali, buď se Simíkama, nebo co se týče Péti, mý přítelkyně, nebo něco takového, tak co byste rádi jako viděli. Určitě se to budu snažit nějak vyslechnout. Že objednáme pro celý stůl. Dáme si pivonádu se zmrzkou, prasárničku. Předkrm nic a pak si daj... Ty si dáš večeři z tofu krocana a ty si dáš steak. A myslím si, že v této části bychom mohli si vzít další kočičku adoptovat. Takže to pak uděláme určitě. 1259, ok. Super, to bylo zapsaní? Ne. Co to je? Vlažná malinko prokřehlé videa. Jo, knížky. Ona psala knížky? Dominou noc lampičko. Tak to vůbec netuším, že psala knížky. To už si vůbec nepamatuju. Mi dejte vědět, jestli psala knížky, nebo jestli jsem blázen. To by spíš typovala do Huga. Ale ona tak asi dělala podle mě všechno. Pivonádu, šmulenádu, nevím, co to mají. Ale vypadá to dost dobře. I když pivo se šlahačkou si nedokážu vůbec představit. Tak, oni to zbaštěj. Podívejte, jak je Simon hubená hrozně. Že je fakt hubená. No a já mám totiž něco v plánu.
ještě přejedou někam jinam. Tak, máme dojedeno, zaplaceno. A ještě pojedou dál. Nevím, proč ona má teda tepláky, ale okej. Okay. Takže měli romantickou večeři a pojedeme do ztracených léčivých zahrad. A jsme tady, takže... ty se převlíkni. Komplétky. A vezmeš si třeba tohle. Okej, okay, okej. Okay. A pojedete sem. Simon nemá deštník. Vyjádřit nehynoucí lásku. Vášnivý polibek. Chovat se svůdně. Vášnivý polibek, to je tohle. Okay. Ten je boží. On jí dá růži. Tak jí políbí. A řekne jí, hele, my už jsme spolu tak jakoby dlouho. Nemyslíš, Simon, že by bylo na čase se vzít? Tak co, Simon, vezmeš si mě, prosím. Miluju tě. Ó, ne! Ještě na to nejsem zralá. Promiň. Ó, tak to je trapas. Ježišmarja. Hele, můžu si pořídit druhou kočku, ale zatím jakoby nejsem slavná. Až budu slavná, tak jo. Teď se potřebuji věnovat kariéře, víš? Ona mu nabídne masáž, jako jestli prostě nechce masáž, jakože aby ho tak jakoby dala dokupy trošku, že je napjatej a tak. A pojedem domů, Hugo, pojď. A nejsem si jistá, jestli prostě ona nemyslí na zadní vrátka, že by prostě chtěla možná někoho jinýho, nebo tak. Já nevím. Jsou doma a Simon bude pracovat za chvilku a na svým malinko se opláchnout. To asi stačí. A vydáme stopu, nerozbírej mimičku a vyprodukujeme třeba Aribay. Nevím, co to je vůbec. Hugovi je špatně z toho, co se prostě stalo. Myslel si, jako, že ten vztah je jako na dobré cestě. Ale bohužel Simon odmítla. Což je poměrně smutný. Myslela jsem, že to bude v pohodě. Ulehnou na pryčnu. Odmítnutí. Jen málo co dokáže ranit, tak jako odmítnutí od Simíka, kterého opravdu milujete. A on jí opravdu miluje. Ale je možný, že Simon opravdu ještě to necítí tak jako úplně... Oliver Drew. A ona si toho tátu vezme, ale nejdřív potřebujeme dámské vokály vypnout. A vypálíme stopu. Gnomsterský ráj. OK. Tak to mě zajímalo, za kolik to bude. Ona si pokecá s tátou, řekne, hele, Hugo mě prostě požádal o ruku. Proč tady máme tolik jich? Všechny jsou za stovku? Jsou dobrý. Takže příště vydá tady tohle, až bude moc. A mohla by natočit video, jak hraje na kytaru. A pak půjdeme na toho kočičku nebo kocoura. Do čeho máme, možná, že by k němu byl dobrý ještě jeden kocourak. Tak. Začít natáčet a přípav písničky. What the fuck? Ne! OK. Tak, šup. Somebody you
konečně ten dron aspoň zabírá, předtím ji nezabíral. Tak, to by stačilo, myslím. Kam jde? Kam jdeš? Video hře na kytaru. No, tak, přeneseme. Přenést do videostanice. Zase jsme to dostali. Tak, je to tam. Chabá kvalita, takže dáme upravit. Doupravíme tohle video a půjdeme na tu čičinu. Otravuje sousedka. Ne, nechcem. Paper. To upravuje hrozně dlouho. A zobrazit inventář. Slušná kvalita, tak zkusíme ještě přidat efekty. No jo, budeš mít kámoše, Dolče. Jo. Těš se, kámo, těš se. Bude barevnej určitě. Oj, mu smutno. Dolče, vydrž. Vydrž, budeme se ti věnovat. A slušná kvalita, tak jo, no. Očekávejte denní autorské honoráře, tak jo. Uložíme si to a půjdeme a přejít k úpravě světu. Už jsme u rodinky a dáme teda novou tlapičku, dáme čičinu. A bude to kluk a vybereme mu jméno. Golby. Billy je hezký. Billy se mi líbí. Bráchové to asi nebudou, asi to taky jeho nebude. A bude chlupáč. Bude trošku odtažitej. A bude rozmazlený. Bude strašná kočka. Plemena. Že bychom dali tohle, varmskou kočku. Takový kulišák vypadá. Podíváme se na nějakého chlupatýho. Bychom potřebovali nějakého chlupáče. Himalajská kočka. Ty se mi strašně líbí. Jako live vypadá jak pipáňa trošku. Jinak kdo chce, tak ať mě sleduje na Instagramu. Tam dávám všechny fotky svých zvířátek a svý přítelkyně třeba. A jsem tam defibitch. A určitě mě sledujte, mám to soukromí, ale určitě vám to přejmu, takže neváhejte. A nevím, jaká kočka se mi líbí. Třeba zrzavou. Tahle je pěkná. A vypadá jak Willy. A Willyho vonku už jsme měli. Chibi. Chibi je hezký. Ale nevím, jestli se mi líbí tohle ten. Tadle, ta je dobrá, ta se mi líbí. Teď jo, tak Chibi bude. A dáme asi koťátko. Oh, cute. Tak jo. A podívejte se na má Chibiho na hlavě. A Chibi neumí chodit po schodech, takže bude někde dole. Tak ho tam půjdeme najít. Tak. Nejdřív si vezme šídlo. Bože, dobrý jídlo, pane. To je Chibi. Chibi je tady. A počkat, ne, to jsem nechtěla. Podívat se, kde je Dolče. Dolče je nahoře. Ty co děláš? Uhlednu ta pryč. No to už nepotřebuješ. Potřebuješ se vysprchovat. Hlubová sprcha. A
Dáme prádlo do pračky. Uklidíme prádlo. Ty se najíš tak... Oh, chibi! Oh, cute! Nežebrejte, vy dva! Určitě chci, aby s ním měla stejně dobrý vztah, jako má s Dolčem. A jak chodí, that's so cute! Ty nedáš nic, tak tohle to nahradíme, půjdeš na jídlo. Teď zkažený jídlo. A máme něco, tak čipi, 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 čipi. No a fotek! To stačí. A nevím, jestli tam máme něco. Oh, my máme jídlo. Wow. Tak. Podávat večeři. Dýňové noči. A ty půjdeš spát. Už jsi s ním pohrál? S čibim? Pochválit? A mluvit? Poznat? A dát pamlsek? Čiby, čiby. A půjdeme... What? No a tak teď spát asi nepůjdem. Když tady by, nahoře by to nemuselo vadit, ne? Ne! Vadí! Ach jo. On dělá to, domácí noči. Tak ten je dobrý. Teď půjdeme ještě povídat s Čibim. No jo, podívej, co máme! Podívej, co máme! Podívej! Ježiš, to nedostupilo! OK. A myslím si, že Dolče... Wow, žárlí a přeskakuje. A... Kam to dal ty dýňový noči? Takže to máme jednu... Ona je naštvaná na ten hluk asi, pravděpodobně. A Dolče mu něco je, takže ho zavoláme. Dolče buď žárlí, nebo prostě má málo společenskosti. Co se děje, Dolče? Ty jsi náš první. Tebe máme rádi taky. Co? Má hlad. Zavoláme Dolčeho k jídlu. A ty jsi fakt unavená. Tady někdo šu. A podíváme se, co ty. Ty jsi v pohodě, akorát jsi asi ještě špatný, nebo nejsi? Ne. Hlasy ti sousedé, jenom naštvaný. A bude hrát na počítači. On furt jenom hraje na počítači a jí to asi taky jako nebaví. A budeme hrát útočiště. A ona už by se mohla jít lehnout. Lehnout na pryčnu. Myslím si, že jí snad nebude budit. Tak, ona spí se zalehnutým polštářem. Hodně zalehnutým, v krku zalehnutým. A jas. Nevím, jestli tam mají kino, že mohli jít i do kina. A nevím prostě, co se tý Simon honí v hlavou, jestli prostě nechce být s někým úplně jiným. Opravdu netuším, jak to jako má. A tady máme turnaj. Pirátský svátek byl strašný, ten jako já moc neslavím. To útočiště je strašně divná hra. Ukázalo se, že ostatní soupeři byli v turnaji lepší než Hugo, tak ten má fakt smůlu, jako ten kluk. A co by třeba mohl jít dělat, jako aby jí imponoval? Běh bez zapocení. Prostě bude víc fit. A tak? Já bych mohl začít malovat nebo prostě něco, nebo hrát na housle. Ty když tak mi napište, co byste chtěla, aby Hugo začal dělat, aby prostě imponoval víc Simon, aby ho prostě chtěla, aby s ním chtěla zůstat celý její život a mít s ním miminka. A tak, myslím si, že miminko bychom možná mohli mít.
Tak co? Jo, je smutný, protože prohrál. Bys něco přečíst? Ty jsi vzhůru. To by se mohla něco uvařit ještě, aby jsme tam měli něco do zásoby, takže něco dáme. Vařit a budeme vařit... třeba francouzský toast, teď tam máme něco sladkého. Pídě žebra. Rozmazaný pídě žebra. Čiby, čiby. Doufám, že z toho nestlosne. O, oh, ty hovínka! A máme léto, okej. Okay. Tak budeme si povídat s čibem, ještě bychom mohli... aktualizovat profil na sociální síti. Máme sociální síť. Ty vole. A den, den, den. Pochválit a už se těším na ten baráček, až budeme mít. Určitě bych chtěla nějaký postavit asi spíš. A obejmout. A už máme s ním půlku. To je jako Hugo se o ty kočky jako zas až tak moc nestará, ten prostě jako jo, jako má je rád, ale jakoby moc se o ně nestará. Hloubavá sprcha, vyndat prádlo a dát do sušičky. A ty půjdeš, nemůžeš už hrát, věď nic, jakoby turnaj. Může. Tak Blick Block, zkusíme Blick Block. Máme špinavý zase prádlo. To je furt. Prostě když je pračka, tak je to furt. Tady nic nemáme. Což je fajn. A, takže co potřebujeme, aby se on dělal? Potřebujeme vydat stopu. Tu novou dáme vydat. Byla vydána. Super. A zveřejníme aktualizace. Reagovat na komentáře. A natočíme video. O, určitě ne. Vychytávky dáme. Wow. OK. A máš 350 na fanoušku. Takže už zase tak neznámá není. A, ty máš turnaj. Doufám, že to dá. Doufám, že dá první místo. Druhý místo. Za 40. To není zrovna dobrý. Pojď ještě něco vařit, ať máme hodně v ledničce. Nejsem ráda, když... A, ona gurmánský dáme. Má sice 7. úroveň, ale gurmánský máme na 4. Tak dáme Cezar. Ať tam mají taky něco zeleného. Tak. Ty natáčíš. 2487 dostala. Video hře na kytaru 153 a 68, nevím, který je to novější. A máme tady bleší trh, ten asi nepotřebujeme nějak řešit. A na bleší trh nepůjdu nakoupit. Recenze technologie. Myslím, jako, že to udělal jako vedlejšáček takovej. Si říkala, ne, dneska hrát na kytaru nebudu. Vyprávět historku budem rozmazovat na gauči. Ať zase tak ty kočky neignoruje. A on s ním má docela dost dobrý vztah. Takže hodně dobrý. A ještě poznáme malýho prcka, ať taky s ním máme nějaký ty interakce. A půjde si asi lehnout. Šup. Ty jsi nějaká nesvá. Parno, kdo nenechal zapnuté topení. Sakra, sakra. Sakra, kde ho máme? Sakra. Och, chlupy. Ty dáme sem. Kde máme to topení? Máme tady vůbec topení?
I don't know. Takže dáme termostat hledat. OK. Nižší teplotu. Tak, v pohodě. A mohla být do výřivky. A nebo malovat. Klasickou malbu. Nevím, jestli to bude přidávat něco. Já to střihnu, než to domaluje. What the fuck, Dominik Fire s ní chce na rande. Ale ona odmítne, že jako prostě ne, že jako nechce, to jako fakt ne. Ale možná, že kdyby zavolal někdo jiný, tak bůh ví, jak by to dopadlo. O, to je tak nádherný. Prodáme to umělecké galerii, přidá nám to slávu a dostaneme 3223 těch. A myslím si, že by se mohli milovat. Zatím na dítě ještě brzo, ona chce dítě, až bude mít tak 4 hvězdičky. A možná, že kdybych jakoby to nahrála za kamerou, až ty 4 hvězdičky by měla, tak by se pak viděla, jak s tím Hugem jakoby dopadne. Nicméně jo, já se tady s váma rozloučím. Pište mi určitě nápady do komentářů. Mějte se úžasně, krásný, nejkrásný, hrajte simíky a příště se. Ahoj Fix, ahoj, ahoj!